No čau. No, dobrý. Co děláš? No, dobrý. Jo. No, to si že... Třeba předala vlastně ti kouká. Čau. A čau. Ahoj. Ahoj. Na co čumíš? Mám máš dneska čas? Sorry, já dneska nemůžu. To je blbý, no. Tak nejde, čau. Čau. Můžeš. Čau, jak se máš? No, mám se dobře. To je fajn. No, mám to víc, že se to asi ne. Dobře, ano. Pojď.